No, tak jsme solo, no. Jebana. No. Já jdu tohle, no. Chtěl ledit. No, tady tapek před náma. 46. 20 do bílej. Ok. To bojí, to dal bojí, jo. No. To jsi mi ho nevyžral, že ne? To je jedno, vem tu silu, to jedem dál. Možná. Jedu, jsem tu. Perníček, 20 hápek. To je ten Čech. Low. Shake. No, potřebuji náboj, že to nejlepší, mám dva. Jsem nevzal žádný loot zatím. To všechno vybrali. Halo. Nice, dál. Dropu. To byl ten Čech jinak, ten Roxman něco, ale. Roxman. Ten jenom? Ne, tady mě. Du. Dva týpce aspoň, minimálně. Asi tři. 40. Tady. Mám stěnu. Krklej. To jsou pojď. Krklej, Travis. Dead. Nice, easy. Vůči? Já šakuji, bo. Já bounce pedu. Má simple, mám to, ne, nemám. Já tam jako nebudu za tak pojďte. Krátkou dobu, já jsem tady, nemám. Já jsem tady cíkl, chili. Já bounce pedu, 80? Dobrý, chili neboxuje, ale. 20? Ne, to nemusí boxovat, něco špatně, jak si. Jeden dostávám 60 healů. Dostávám ještě ze zóny, nikde. 50? Já se healu. Krklej. Dead. Nice. Krklej. To fakt boti. Stačí nad podlou před tří. Posíš z white. Mám stěnu. Dead. Vidíte, nice. Jsou. Easy. Dobrý. No medkit. To je na místě legit. To v tom house, to mám. Co to je za hráče 66? A dostali z boku laser, ale. 66, tam co střílel? On je u mě. Tak to pál. Ty jsi bajt. Dead. Bacha, já jsou to dvě dva. U mě boxu. Ne, u mě boxnutej. Dead. Double jsem dva. Reklej. Pojďte ke mně, u mě je duo. Jo. Bo už jenom jeden. U tebe? Dva. No, fight jednoho pušil. Boost ben fightí někoho jinýho, kámo. Jo, mě utíká. Du, cigo, du. Dobrý, jdu za váma, měl tak. Teď čiluj. Mám high. A sniper po mě jde jiný ještě. Proč já jsem tady. Jseš blik, jseš blik? Krklej, a není krklej. U mě, na. 40 white. Chillujte jo, buste, chilluj, hlavně dneska. Šiko, pušuj mě. Halo! Halo! Kam ho mrdávám, kde jste? Říkám ti hlavně dneska, aby se healuju. Dead. Jo, to je něco 20. Kolik máte kilo? 7. Já bych to přežil, ale já, že je někde u vás, tak jsem vám ho chtěl šíknout. Já mám 9 kilo. Umě? U mě tady se střílel. Krklej? Já jsem u Erova. Krklej, má za 140 boosta. Tam in. Knock. Nice. Jdu k cígovi. Nejde, piča. Krysa. Kamo, co má za ping? 40. Tak šutím. Krklej, co 40 krk? Je dole někde, jo, je dole. Mrdanej. Má jedno. Hraje jak totálně kotek. Jo, má ryby, chápeš? Možná Cigo fuck it, kamo. Cípne na zónu, ne, halo. No, Cigo tak je, dat. Není, dobrý. No, je. Pojď rychle, Cigo. Já jsem nevěděl, že to bere po 5. Ale nejsem dead, ne, ale bere to po 5. Dobrý, rychle. Máte splashe někdo? Potřebuji healy. Tam typci, pod tou horou. Takže já si nám biga. To je jedna si nám biga, to stačí. Okay. Máte něco na moment, pod tou horou jsou. Mám 3 impulze. Vpravo. Kde pod tou horou? Ale pod, tam pod tou horou. Ale to je, tohle je lepší vzít. Jo. Tak pojďte. Impuls. Pojďte, ke mně. Já musím všechno si přebít. No, to jsem sniper, přebít s tým jako kati. No, hýbat trochu. Nevadí. Máš, má ten někdo big shield? Jo, mám. Dobrý, byl boost má, kdo boost má. To je typ hned. U mě. No, děťo, to je běhá.
sám z toho vrchu, ale... To je solo, asi ten týpek po mně. Já ho rychle počnu. 60 dostal jeden týpek. Ten booste, pojď. Mám boj utíká jak namrdanej. No já se ještě začne krenkovat. Já nemám bounce pad nic, já mu prostě to nevezmu do píči, šakuje v ní nahoru. Někdo. Dobrý, já dostávám vodinýho týmu zas, kamo. Oni jsou v buši. Asi 4 týpci jsou v buši, nebo já nevím, kamo. Potřebuji big shield. Já nemám bounce ray, já nemůžu fightit, oni staví jak najebaní. No tak on nefightí, tak dám jinýho fightit. Ten tady ty v tom křoví. Ale však to jsou od něho, oni jsou nahoře. 30. Tam je jeden. Však vejměte nahoru, co má to ten shockwave, halo. Já nemám žádný shockwave. Tak počkej, nahoru, jo. Ok, kdo jsi viděl, co se teďka stalo? Minus 99. Ale on se bounce padne dolů, chápeš? 25. Co dělá, kam? Ještě tady, tady týpek. 20, on stěnu, všechno. Krklej, má jedno. Že to trefí. Jo, flopery, flopery začal. Nech, on driftl. No tak jako já mám dvě simatra do píči, ale... Tak má. Kdo rychle, ty jeho týmejti? Jo, myslím, že jo. Tam jsou. Já bych šel na tu baseku. Je se tam impulse note? Máš tak s bounce padem jedině. No já nemám bounce pad. Cigo? A ten je dobej? Cigo. Nemám žádný movement. Oh. Tož, no to nevím, jestli šokuje. On tady je jeden. Jo, to šokuje do piče. A tady je, to ještě. On letí. 39? 60 tam vzadu. Mám AKčko. Skupu. Oni mají z... Ne, nemáš. Ještě tady, tady je týpek, bacha. Jo, jo. 26, 20. Píče, ten impulse note do zóny, chceme impulse note do zóny? Jo, jo. Pojďte, pojďte nahoru, pojď si go nahoru. To solaře, potřebujeme refresh. Pojď si go. Počkej, já jsem nechal snipe, no. Pojď sem booste, booste, pojď. Dám. Impulzu. Tady. Já pušem tohle. To je duo. Krklej, běž. Jdem tam, jdem tam. 33 vaj. Jo. Já se podívat tady, jestli je někdo? Tady mnou. Jo, je tady, okej, okay, rychle. Ježiši, on rychle, když je v zóně. Letíme dolů, jeb ho. Dead. Zabil jsem týpka. Nice, já potřebuji refresh, já nic nemám. Zabil jsem toho teammatea. Tady to máš. On taky letí někde, ale. On přistál na stromě, knock. Když je na strom, okej. Okay. Další týpek letí. Nad vám, u vás. Jo, u mě landl. Já potřebuji ten refresh. Polečím, dáš pojebaný. Letím v arrow. Dead. Do. Zabil jsem. Nebyl někdo flopper z nich? Ne. Ale máte nějaký matro. Letí, 33. Letí, jak najebaný. Bach na snipe. Tam vzadu do tejtí. Krklej, krklej. Jo, vzadu, tady. Tam je dva tam vzadu. A já nemám žádnou snipu, nic víc. 24, pojďte ty, co jsou v té zóně. 28. Krklej. V té zóně, cíko, v té zóně, krklej. Tady je 30 vajc. Dead. Já jsem zabil tamhle typka, jo, nice, který nice. Tam se fightil, takže z nich mám aspoň tady jednou. U mě tajci? Jdu. Ale tamhle ten typek musí rok, jde. O, 30 fight! Máš jo? Ne, tady ten 30 fight. Co dělaj? Mě ho fakt zablej. Tady vedle nás. Nebo ne, hodil nám to ples. Krklej, další. Máte někdo movement? Já nemám nic prostě na movement, to je v piči. A když máme hajmy, nebudeme potřebovat na movement, nepošlite. Ale potřebujeme killy, nemůžu se zabít mezi sebou. Já vím, ale jde zóna, piči. Zóna musíme tudy, že jo? U mě tady pek? Už to jsi úplně daleko od zóny. Chill. Já vím, to jsem se snažil říct. Jo. Shockwave 0. Ani hit. Já to ani neslyším. Krystaly víc v zóně. Myslím, je pode mnou. Ani hit. Tak krystal je pode mnou. Krekla? Opa. Impulzo znova! Jo, píča mě impulznul, dobrý, že jo. Ještě, že tady je voda, kámo, jinak bych byl dead. Noklej. Nice. Zóně, kámo, je tam strašně moc lidí. To je úplně freakily, legit free strašně moc. 24. 18. Krekla, ale vepředu, ve vodě. 33, crack, to je láhle. 30 byte. GG, 33, to je dobrý. Leaf. To bodu, no.